Tak, ahojte, já jsem Market a jsem ready na první workout. Krozlík, tady jsou standardy, tak pojďme na to. Box 50 cm. Tady. Máme? Hezky. Osa 30 kg, kategorie Sport Plus, pardon, 15, 5, 2, půlka kotouč. Okay, jo, druhá strana, to stejně. Pustíme na druhé straně. Bum, bum, ruka, vrazdu máme tady. Tak jo. Časomíra tam. Tak co, jdeme na to? Tak. Angličák začínáme, jo? 5, 7, 9. A jdeme na to. Čtyři, pět, šest a sedm. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, výborně, pojď, pojď. A devět. První kolo za náma. Bicep a jdeme. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. A čtyři, pět, šest a sedm. Máš to potom bagy hlavně hezky na hlavu, jo? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, výborně, pojď, pojď, pojď. Parádní. Kde kola za náma? Dva. Super, pojď, pojď, pojď. Tři. Čtyři. Poslední, pojď, pojď. Výborně. To je ono. Jo, nahoře dopnout, narovnat. A pojď. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, poslední, sedm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest,
7, 8 a pojď. Výborně. Čtyři, to je ono, pojď. A pět, perfektní. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest a sedm, perfektní. Půlce. Díkej. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Výborně, ještě jeden, pojď. Výborně, devět. Parádně, pojď. Jeden, dva, tři, to je ono, čtyři, pojď víc na tu perku, a bum, pět, super, pojď, výborně, pojď, vyliš to. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest a sedm, perfektní, opatrně, a pojďme, jeden, dva, tři, čtyři, pět, odpočín, super, ještě čtyři. Šest, sedm, osm, poslední. Výborně, super. Pojď. Dva. Tři. To je ono. Pojď. Čtyři. No. Pojď. Ještě dva. Ještě dva musíš. Čtyři. To je ono. A pátý. Pojď. Výborně. Pojď. Raz. A pojď. Raz, dva, to je ono, tři, čtyři, to je ono, pojď, ještě pět, úplně v píru, pojď, zvládneš, pojď, to je ono, ještě tři, to je v píru, máš ještě čas, pojď, raz, dva a poslední, pojď, zvládneš, pojď. Má 4 minuty na tu maximálku, jo?
klidu, dej si na mě čas. Vydechni. Ještě 3 minuty. Ještě minuta v klidu, úplně více v ruce. Napij se. Tak, výborně. Hej, to je ono. A bum. Tak, pojď. A je ono, perfektní. Tak, slovej. Krása, paráda, výborně. Ještě to dáš? Minuta 10. Tak, poslední minuta. Padesát vteřin. Finito. Výborně, takže... Takže čas ještě běží. Tak, se nám bohužel nepovedlo. Nevadí. 1,25 sundávám. 2,5 kilo, 5, 10 kotouč, 15 dusa. To stejně máme tady. 50. OK, takže jsme dali kolik? Příště to bude o něco lepší, 6 kol a... 4 opakování. 4 burpíčka. Díky, čus. Fajn.